Kobliška utíkal, utíkal a zastavil se až tady, kde je ta velká řeka, padadada, bouřlivá, divoká, horská řeka. Refreshing spa, this is called cooling bath, refreshing bath, takzvaná osvěžující koupel, alpská, Saratruška koupel. Thank you.
Těžká situace, obtížnější situace při vandrování v terénu. Přešel jsem se stezky, abych si to ulehčil. Ale nakonec to ulehčení přišlo obtížnější místo. Tady je ten břeh velmi strmý a na druhé straně je to OK. A tam už je, myslím, že se dostanu, tamhle už jsou nějaké pyramidky malé. Kameny, takže tam už je ta civilizovaná oblast. Takže musím se dostat do druhou stranu. Jak to udělám? Tady jsem viděl, že jsou kořeny dlouhý, které se musí chytit. Teď mi udrží, abych dostal tam na tu plošinku. Na tenhle ten kmen potom, se kterým bych měl opatrně se dostat na druhou stranu. Během toho to samozřejmě nebudu natáčet, takže až buď na druhé straně, nebo až teda po koupeli. Tak jsem tady, kluci. Jsem na druhé straně divoké horské řeky. Dobrodružství bylo pořádný. Takže jsem tam, jak jsem vám ukazoval, jsem se slanil u těch kořenek, přešel jsem na tenhle ten kmen, jenže jsem po něm nepřešel, to bylo moc riskantní, protože mám elektroniku s sebou, přece jsem ji nějak jakž tak zapalil do krabice na jídlo a do bundy, aby se když tak, když se zhroutil do vody, aby se to nepromáčilo úplně. Ale jak vidíte, ten povrch je dost nepravidelný, tak jsem šel jako rozkročmo, jsem se posunoval, vždycky jsem se odrazil na rukách, trošku na cvět a došoupnil jsem zadek, jako sedě na koni, jo. Jednu chybu jsem udělal, teda to je omluvitelná, protože jsem měl krátké kalhoty, jo. Tyhle ty, takže mě drhly pořádně stehna, samozřejmě. Ale jako žádný jiný nemám, no tak je to chyba omluvitelná. Jinak ale by člověk musel si oblíknout pořádný kalhoty na to, aby mohl šoupat tím zadkem, jo, bez toho, aby musel se úplně nadzvedávat. Já jsem se úplně nadzvedávat, abych se neodřel, jo. Tak takový je to dobrodružství v horách, když se jdeme cesty, ale musí být trénovaný, opatrný. A kdyby nebylo zbytí, tak bychom to museli přebrodit, jo, na nějakým jiným plošším místě. To by potom bylo vrátit se zpátky na kopec, kdyby to nešlo jinak. A tamhle kousek dál se jít dolů, kde je to užší, plošší takový, tam pak přejít, jo. Ale v každém případě takový to dobrodružství, malinká řeka vlastně, že jo. Divoká sice, ale to vám dá víc než 10 dílů nějakého fantastického dobrodružství, kde budete na digitální hře vraždit draky, jo, jeden ho za druhým. Tak ahoj. Citlivý, tak ještě má potřebu poděkovat mizice, tomu potoku horskému, tomu svahu, tomu stromům a večernímu nebi, že to zvládnul, jo? Že mu pomohli. No, oni to je takový, je to trošku rituál, že jo? Ale prakticky to pomáhá i tomu, že člověk se zastaví, soustředí se a na další kus cesty neudělá žádnou zbrklost. Jo? Tak ahoj. Tamhle jsou ty menhirky, podle kterých jsem se orientoval, když jsem si říkal, že tady budou už civilizované oblasti. Jo.
Vracím se tou soutěskou, že tam bude už pořádná tma. Buď používám svítilnu, anebo když mám dostatek baterie v kameře, tedy ve smartphonu a je to krátký, tak budu si svítit. Tady je nové monstrum, monstrum. To je nebe. Noční nebe. Večerní. Tak a otevřela se nám obloha. Vodopád tichá. Arboragora mahur beron vátanar hor gestar humandar. Váradan polivka.